studiu nejsem sám, slíbil jsem, že budu mít hosta a tím dnešním milým hostem je zpěvák Petr Rezek. Petře, dobré odpoledne. Já přeju krásný odpoledne, vám tady ve studiu, ale hlavně posluchačům Rádia Blaník. Dobré odpoledne. Jaké to pro vás je sednout si opět k rozhlasovému mikrofonu? Já jsem za tím mikrofonem seděl tak strašně moc hodin, dnů a měsíců, že mě to zase tak úplně nepřekvapuje, ale samozřejmě už jsem před tím mikrofonem neseděl delší dobu, ale cítím se tady u vás jako doma, protože to tady máte báječně. Protože vy jste vlastně jednu dobu byl klasickým rozhlasákem, ano. A vlastně když to srovnám za tu éru hostů, kteří k nám chodí, tak jste první, který si nasadil sluchátka. No tak to už je takový, já mám i malý studio, takže ty sluchátka mám hodiny na hlavě, takže už jsem si na to zvyk, že bez nich to nejde. Nestýská se vám po práci v rozhlase? Já jsem ani o tom tak moc nepřemýšlel, já jsem v tom rádiu a v různých rádích prožil dost velký kus života a vlastně to byl takový mezičlánek toho, kdy já jsem skončil s kapelou Centrum koncem jara roku 89 a začal jsem se věnovat takovým těm studiovým záležitostem a scénický muzice a takovýmto věcem a v tom studiu jsem byl vlastně denodenně a byla to taková náhrada za tu moji předešlou profesi. A protože jsem technik vystudovaný, tak jsem tomu měl jako blízko a vlastně jsem vůbec nepočítal s tím, že někdy ještě se vrátím na pódium a vlastně jsem u té práce byl 9 let. Jo. Mm-hmm. Takže já jsem si ji užil dost, ale tím pádem, že jsem znova se vrátil na ty koncertní pódia a vrátil jsem se do té původní profese, tak tohle to zase šlo tak trošku stranou. Mm-hmm. Vzpomenete si na svůj první hit, který se hrál v rádiích? Já myslím, asi jo. Ale já nevím, jestli to byl hit, jo. Byla to taková písnička, po kterou si lidi sice tenkrát do toho rádia psali, ale bylo to taková zvláštní píseň, nebo písecký bráně si pamatuju, že to bylo, a že jsem to natočil v podstatě jako duet s jednou z členek sboru Lubomíra Panka, já už se omlouvám, já už si nespomínám na jméno té dívenky. Myslím, že se jmenovala Slečna Černá, ale jako asi ten klasický první hit, který vůbec přišel, byla ta Modrá zem, kterou jsme udělali s tím Zdenkem Mertou. A od té doby pak i začala ta spolupráce s tím Zdenkem a začalo se to rozvědávat. Řeknu, když je klukům 15 let, co se vám vybaví? Nedávno jsme na koncertě vždycky těm písničkám něco říkám a dostali jsme se vlastně náhodou k takové debatě o tom, vlastně, když nám bylo 15 let, tak jsme vypadali. Jo. A já jsem doma našel takovou fotku na občanku. Právě když mi bylo 15. Dostal jsem záchvat smíchu, protože zaprvé jsem měl takzvanou švédskou košili. Jo. To byla taková, já nevím, jestli si na to dneska někdo pamatuje, to byla taková rozhalený u krku a zatím byl takový ještě přepažený hadr s dvouma knoflíkama. To se říkalo švédská košile. Teď jsme měli samozřejmě na hlavě Emana takzvanýho, jo, a la Elvis Presley, takový česaný do strany, jako, jo. A boty jsme nosili, říkali jsme tomu Maďary, to byly takový obšitý boty, takovou tlustou dítě. Tak byla to hrozně srandovní doba, ale byla krásná, jo, protože jsme začínali s těma holkama, člověk se trápil a veselil a všecko dohromady, co k tomu patří, si prožil a to bylo nádherné. Když je klukům 15 let, je vlastně název jedné z vašich písní. Vypůjčím si ještě jeden název, Přátelství. Co pro vás znamená přátelství? Víte, pro mě jak přátelství, jak ta písnička, tak vlastně ten text, který je báječný od Pavla Žáka, pro mě opravdu znamená výpověď nějakého přátelství. Já si pamatuju na dobu, kdy jsme tu písničku natočili, ještě v minulém režimu, tak ta písnička byla vlastně občas zneužitá, ale hlavně její osud byl strašně legrační. Protože na tehdejší stanici Hvězda tu píseň zakázali, protože v ní nebylo jasný, přesně řečeno, doslova, jak mi bylo řečeno, není v té písni, v tom textu jasné, o jaké přátelství, koho ke komu se jedná. Jo. Aha. A já jsem tehdy říkal, prosím vás, co to řešíte, existuje jenom jedno přátelství mezi lidma, bez kterého je ten život naprosto zbytečný a prázdný, protože když se někdy člověk dostane někam dolů, jak se a nejednou v životě, a nemá ty kamarády a přátelé, který by mu pomohli a znovu ho postačili dopředu, tak je to strašně blbý, že jo. A oni si to tehdy vysvětlili, na téhle stanici to zakázali, že to je nějaká ironie na přátelství třeba se Sovětským svazem. Aha, aha. Na jiný stanici to zase pouštěli po schůzích
politicky. Takže já jsem vždycky s tím lidem strašně bojoval a vždycky na těch koncertech jsem říkal, tohle je opravdu písničkovou, opravdu přátelství. A jestli ji někdo zneužívá k čemukoliv jinak, tak je to normální hlupák. A nebudu to vůbec řešit. Tak ale my si tu písničku teď zahrajeme, protože je opravdu krásná. Takže tady je Přátelství a Petr Rezek na Blaníku. O přátelství nám na Blaníku zpíval Petr Rezek, který je dnešním milým hostem Českého odpoledne tady u nás na Blaníku. Petře, asi není žádným tajemstvím, že vy vlastně za několik málo dní oslavíte kulaté 70. konkrétně 26. prosince. Už víte, jak bude vypadat oslava tohoto jubilea, významného jubilea? Tak já si ho zase nějak moc ještě tak úplně neuvědomuji. Teď jsem si uvědomil, když jste pustili tu písničku, protože to je původní nahrávka, kde mám ještě takový klukovský telecí hlásek trošku. Se to pak přetočilo už jako chlap, takže to trošku zní jinak. No, tak já jsem si to uvědomil tak jako víc na tom koncertě v Lucerně, kde o tom Hanka Zagorová moc hezky mluvila. Dostal jsem nějakou kytici růží, kterou jsem v životě nedostal, i když chlap, jako, no, dobře, dostal jsem krásnou kytku. Měl jsem z ní radost prostě. Bylo to skutečně překvapení pro vás? Nevěděl jste, že Hanka něco chystá? Tak samozřejmě jsem to tušil, když se vidíme obden na pódiu, tak jsem věděl, že na to samozřejmě nezapomene a že něco chystá. Co se týče mý oslavy, no tak oslava. Samozřejmě se setkám s kamarádama, s těma nejbližšíma přátelama. Jinak jako bude to oslava, i když to nebylo teda na můj popud, ale musím říct, že se i Karel Wagner, který stál vlastně u zrodu celé mojí kariéry a jemuž touto cestou i jindy vždycky děkuju za to, že za jeho kapelu, jak hráli, jaký písničky mi vybíral a tak dále, tak ten splodil ten nápad, že tedy 15. ledna v divadle u Hasičů v 19 hodin máme takzvaný narozeninový koncert s hosty, samozřejmě mezi hosty pochopitelně bude i Hanka Zagorová, bude tam Wagnerova kapela, bude tam Lída Nopová, která patřila do skupiny Miloše Nopa, s kterou jsem zpíval společně s Hankou, bude tam Tereza Wagnerová, kterou jsem poznal jako úplně malou holčičku, s kterou jsem natočil kdysi tenkrát duet, dneska je z ní slečna, výborná zpěvačka z muzikálu, bude tam i moje bývalá kapela Centrum. No a celý to samozřejmě bude doprovázet naše nynější kapele Bumbent Jirky Dvořáka. Není vám tak trošku líto, že máte vlastně celý život narozeniny těsně u Vánoc? Vůbec ne. Mně to vždycky vyhovovalo, protože je trošku materialistický, ale vždycky po tom dárku na Štědrý den jsem věděl, že ještě něco přijde za dva dny. Takže na vás kamarádi nezapomínají, že prostě po Vánocích máte ještě narozeniny? Ne, ono to má tu výhodu, že nikdo nikdy nezapomněl a když jsme byli mladší, tak jsme dělali mejdany a vždycky každý věděl, že po Štědrém dnu přijde 26. u Resku večer. Je něco za těch 70 let vašeho života, čeho litujete, co byste rád změnil, kdybyste měl tu možnost? Kdybych měl možnost, tak bych změnil ten rodný list, který zblblí, jo. Mně to připadá, že to datum narození je tam nějaký omyl. to je takový můj alibismus. Asi bych nic neměnil. Jenom mám jedno takové přání a mě se vždycky ptají, třeba jakou poslouchám muziku. Já dělám pop, ale já ten pop vůbec neposlouchám. Takže vždycky na mě koukají s úžasem všichni ty tazatele. Já jsem bude jak živo poslouchal hard rock a heavy metal. To platí dodnes, takže na ty rockové koncerty chodím pořád. A tak s troškou nadsázky vždycky říkám, kdybych se podruhý narodil, tak bych byl tutový rocker. Mm-hmm. Ale znamenalo by to teda, abych od těch 15 už byl někde ve sklepě, jet tu žemli a salámy, no. A přizpůsobil ten životní styl rockerský, jak tomu patří. No. Myslíte, že tím popem se dá lépe uživit než tou rockovou hudbou? Já jsem nikdy takhle nepřemýšlel, co mi uživí. Jo. Já jsem dokonce i koketoval s tím rockem, protože to mám rád, tak když jsem poprvé skončil s Hankou a s orchestrem Karla Wagnera, tak jsem se vlastně dal dohromady, dostal jsem nabídku od skupiny Centrum, což byla rocková kapela, která tehdy doprovázela Janu Robovou. Možná si někteří ještě dobře pamatuju, to byl neskutečný talent. Neskutečný, taková malá dívenka, která zpívala úžasně. Prostě. Tady na Blaník občas od ní něco hraje. No, a to byla její bývalá kapela, my jsme tehdy rozjeli si takový svůj projekt a vlastně jsme ten koncert
tak jako říkali jsme tomu tehdy, dokonce dneska si říkám, že jestli jsme to nevymysleli, což je asi nesmysl, ale my jsme tomu říkali pop rock. Takže já jsem dělal, samozřejmě jsem pokračoval dál v těch svých písničkách a dělali jsme si ty, které jsme měli rádi. Jo. A hrozně nás to bavilo, ale přece jenom my u těch rockerů jsme narazili, jo, protože ty rockeři si říkali, proč se mezi nás cpe ten popík. A to je asi velký problém, když s tím všechno začne od začátku. Jo. A myslím si, že i opačně, když ten rocker začne dělat pop, tak ty rockeři už ho nikdy nevymou zpátky. Prostě takhle to funguje, ale myslím si, že je zbytečný tohleto řešit. Vlastně jsem si to vyzkoušel, vrátili jsme se stejně k těm písničkám zase pozdější době a asi jsme udělali dobře. Říká Petr Hrzek, který je dnešním hostem Českého odpoledne tady u nás na Blaníku. Posloucháte České odpoledne na rádiu Blaník. Dnešním milým odpoledním hostem je zpěvák Petr Hrzek. Petře, vy už asi 35 let spolupracujete s Hankou Zagorovou, s vynikající zpěvačkou. Co vám tato spolupráce dala? Tak je to 35 let, musím říct, takovou asi 10letou pauzou, plus 8 let s mojí kapelou, ale jinak vlastně se známe 35 let. My jsme měli obrovský štěstí, že jsme se potkali prostě a veškerý ty týmy okolo nás byly jedním týmem. Čili tam jsme si od začátku rozuměli v názorech na texty a tak dále. Měli jsme společný textaře, měli jsme společný skladatele. A mezi náma vzniklo, já už jsem se předeslal nějak před několika minutama, tak fantastický kolegiální vztah, že když někomu dneska řeknu, že jsme se za těch 35 let nikdy nepohádali, tak tomu nikdo nevěří. Jo. To znamená, vy jste neměli žádnou krizi, prostě ponorku nebo něco? My jsme neměli nikdy žádnou krizi. Možná, že to se vůbec nedá nazvat krizí, bylo spíš takový rozčarování, kdy jsem tehdy po těch 6 letech šel dělat s tou svojí kapelou, ale já jsem si to chtěl zkusit. Jo. Hanka měla zase jiný plány, každý jsme ten projekt viděli trošku jinak, a tak jsme se prostě ty naše cesty se rozešly, ale rozešly se jenom po té pracovní stránce. My jsme se s tou Hankou vídali i potom soukromně, takže vůbec se nic nestalo. A vlastně to, že to funguje, že to fungovalo a funguje, jo, svědčí i ten fakt, že jsme se najednou po takových letech, jako po těch 8 letech mojí práce se skupinou Centrum a po dalších 9, skoro 10 letech, kdy jsem nespíval, kdy jsem dělal jiné věci, tak vlastně za těch 18-19 let se znova ozvala, pozvala mě jako hosta na nějaký svůj vánoční koncert a tam mi řekla, prosím tě, co blbneš, kde to seš někde na Šumavě, na chalupě. A vlastně jsme spolu začali dělat a už děláme znovu spolu 13. rok. Takže já si myslím, že není třeba k tomu, co dodávat, a jakýkoliv další komplimenty by vyzněly jako jakási servilnost, která tady vůbec není na místě. Prostě. Fakty hovoří za vše. Hanka vlastně vás pravidelně zve na svoje koncerty. Vy jste před chvílí zmínil, že toho 15. ledna, kdy máte svůj narozeninový koncert, zase naopak vy zvete jí, aby vystoupila. Nechtěl byste to třeba celkově takhle obrátit, že vy byste teď pořádal sérii koncertů a Hanka byla vaším pravidelným hostem? Že byste jí to jakoby vrátil? Tak to víte, že bych jí to strašně rád vrátil, ale já si myslím, že pořád, ať se mi to daří sebelíp, tak pořád je tady tou vůči osobností ta Hanka, lidi jsou na to zvyklí a není třeba nic měnit. I mimochodem, jak jste si užil minulý týden koncert v Lucerně? No, byl báječný. Ty koncerty v té Lucerně jsou vždycky strašně krásný a já nevím, jestli to nepřeháním, nebo jestli už si moc nefandím, ale já mám pocit, že každý rok ty koncerty jsou čím dál tím lepší. Až tomu sám nerozumím, jo, protože si říkám, ježišmarja, tak byť je tady taková konkurence a tolik mých lidí. Ale zaplať pánbu, že to tak je. Ale vy jste vlastně jeden z mála českých interpretů, který skočí dolů z pódia a jde do davu, jde mezi ty fanoušky, mezi ty posluchače a zpíváte tam mezi nimi. Co se vám na tom líbí? Já to musím mít. Já když přijde nějaký sál, kde je vzdálenost pódia od té první řady 10 metrů, tak jsem nešťastný, protože to je strašně daleko a ten člověk, musíte se dívat těm lidem do očí. Tam přečtete takových věcí, které vás tak nabudějí a tak nakopnou, jak se říká, že já mezi ty lidi musím jít a oni to mají rádi taky. Já se mezi těma lidma cítím ještě líp, než na tom jevišti, takže proto to takhle dělám. A že skáču dolů, no tak tomu předchází ale jako příprava, teda, jako, se roztřičujete. Ráno, když jsem se musím rozhejbat, jo.
a zaplať pánbůh hraju pořád dost aktivně tenis a golf, takže asi tu fyzičku mám na to, že z těch 2 metrů klidně skočím do holu, to není žádný problém. Petr Rezek je dnešním hostem Českého odpoledne. My si za malou chvíli zahrajeme váš duet s Hankou Zagorovou, jmenuje se Vánoční tajemství a tím se dostaneme i k vánočnímu tématu. To bylo Vánoční tajemství, krásný duet Hanky Zagorové a Petra Rezka. Zpěvák Petr Rezek je právě dnes hostem Českého odpoledne a hned se u této písničky zastavím. Petře, my máme na našich webových stránkách teď momentálně takovou malou anketu, kde jsme posluchačům nabídli 10 českých vánočních písniček a oni hlasují o tom, která se jim líbí nejvíce. A právě vaše Vánoční tajemství s Hankou Zagorovou je momentálně na 4. místě. Co vy na to? Tak lepší by bylo, kdyby bylo na bedně, že jo? A Bramborová je taky dobrá. To je nádherná písnička, kterou napsal jak muziku, tak text Pavel Žák, že jo? Já jsem tady mluvil o těch týmech a opravdu Pavel Žák a i ty další, Pavel Vrba, Eda Pergner, Zdeněk Rytíř, pan Borovec. My jsme měli strašný štěstí na tyhle ty lidi, kteří psali tyhle ty nádherné věci. Takže já mám radost, že možná, že se ještě někam, prosím vás, přitlačte, ať se dostanu na tu. Možná, že teď získáte spoustu dalších posluchačů a fanoušků díky tomu rozhovoru, tak možná, že už nám to tam zaklikají a polezete nahoru. Mimochodem, máte rád Vánoce? Mám strašně rád. Mám je strašně rád a vlastně já se snažím si je prodlužovat. Mě je vždycky strašně líto, když už je potom prvním. A člověk ještě vidí na ulicích ty hvězdičky, to říká si, ale ono už je pozdě. Tak teď si to trošku vylepšuju tím, že je ještě 3 králů. Mm-hmm. Já si z toho dělám legraci na koncertech, že ty 3 králové píšou na futra těch dveří K+M+B. A že já si to tam občas někdy už taky píšu sám, jo. Jako klíče, mobil, brýle. Ale jinak, abych se vrátil k těm Vánocům, fakt je mám hrozně rád a prodlužuje se tím způsobem, že se snažím, abych ty dárky měl nakoupený co nejdřív a abych si užil aspoň ten týden před tím štědrým dnem. Patří k tomu to, že vyjdeme s mojí ženou do Prahy a když je zas nasněženo a tím líp teď bylo, ale zas to slezlo, ale ono určitě nasněží. Že navštívíme ty vánoční trhy na Staromáku a dáme si tam ten svařák za 65, který vůbec není dobrý, ale musí si ho člověk dát. A že si to člověk užije takhle. A snažím se mít všecko připravený, abych opravdu doma, když už svítíme těma svíčkama dávno, týden předtím, tak abych tu atmosféru už tam cítil. I ten stromeček z doby už tak 2-3 dny předem. To ale zdaleka nemám na Štefana Margitu, Hanky Zagorový, který ten stromeček už má. A ne jeden, aspoň říkali mi, více stromků už v listopadu. Ale to je krásný, to je paní. Vy jste nesmírně energický člověk. Umíte zabít a připravit kapra vánočního? Ne, v žádném případě. Ne. Mně už by ho bylo líto už jenom v té vaně živýho, že se tam trápí v tom. A musím vám říct, že když vidím ty kapry v těch kádích na ulici, jak jsou tam nadspaný, jo, v těch kádích, jak tam, a co je čeká, tak moje žena už se mi někdy směje, že kolikrát, když máme k obědu nějaký maso, třeba z mladý vepřový, tak říkám, škoda toho, mě je líto toho salátka. Žena mi říká, tak to nejes, jdi si koupit rejži nebo kroupy. Jo. Ale je mi líto těch kapr, no ale tak jsme prostě predátoři. To je blbý, no ale jsme predátoři. To znamená, ale zabít to neumím. Ne. Kapra teda už kupujete hotového, nějak naporcovaného. Co teda třeba z jiných vánočních tradic dodržujete rád? Tak zase, abych byl upřímný, jako nějaký vyloženě ty klasické tradice, že jo, nějaký pouštění voříšků po vodě a lití olova. To jsem sice zažil, ale spíš v kruhu, já jsem několik štědrých večerů strávil s mými přáteli, kteří z nějakého určitého osobního důvodu, kteří neměli kde bejt a strávili jsme to s nima a to bylo taky moc krásný, že najednou člověk není na ten štědrý večer sám
a je třeba s lidma, s kterýma mu je dobře. Jo? Protože jinak se říká, že by na štědrý večer měli být lidi, jenom ta rodina sami. Není to tak úplně pravda, když člověk má k sobě přátele, kteří za to stojí, tak je to jako když by byli se svojí rodinou. Takže jsem zažil i některé takovéhle tyhle ty tradice, dokonce jsem strávil 3 štědrý večery na chalupě, to bylo všechno ze všim. Že jsem se samozřejmě šel zeptat pana Hajnýho, jestli si můžu uříznout stromek, aby jsme nenarazili. To jsem měl povolený. Takže jsme si přinesli i ten stromeček, zajeli jsme si do rybářství pro rybu. Rozkrojilo se to jabko, jak to bude vypadat příští rok s tím životem a tak dále. Tak to jsem zažil. Ale jinak tohle to mi doma moc jako nedodržujeme, my celý den připouštíme ty koledy, než přijde k večeři, po té večeři ještě chviličku koledy, pak si sedneme, odevřeme si nějaký dobrý víno, ať už sami nebo s přátelama, pustíme si muziku, kterou máme rádi a to k tomu patří. Posíláte přátelům vánoční pohlednice, ty klasické papírové nebo elektronicky, třeba SMSky, maily a podobně? Dřív to byly pohlednice, což bylo krásný. Ty pohlednice byly hezký. Dneska bohužel se to posílá SMS-kou, člověk napíše pro některý vzdálenější přátelé jednu a odcvaká tam seznam lidí, pro ty blížší tam ještě něco připíše osobního. Prostě je taková doba, samozřejmě ještě lepší bylo, když aspoň člověk zve ten telefon a řekl to do toho telefonu, ale dneska už to řeknu, jako lidově jsme všichni tak zblblí, že napíše mail nebo SMS-ku, no prostě je taková doba. Je to trošku neosobní a třeba se to někdy zase vrátí. A na maily a na SMSky dojde už za malou chvíli, protože nám tady během našeho milého povídání naskákala celá řada vzkazů a dotazů, tak se jim za chviličkou budeme věnovat. Petr Rezek je dnešním hostem Českého odpoledne. Petr Kotoval, Standa Hložeka, Bílá královna v Českém odpoledni na Blaníku. Dnešním hostem je zpěvák Petr Rezek. Tak Petře, dostali jsme se k dotazu našich posluchačů, jste na ně připraven? Ano. Jdeme na ně. Tak dobrý den, Petře, přeji vám hodně zdraví a osobní pohody k narozeninám. Ráda bych se zeptala, jestli natočíte nějaké nové CDčko nebo nové písničky, ptá se Martina z Českých Budějovic. Tak samozřejmě, že bych ještě chtěl, mám připravený nějaký materiály, mám dokonce remix, respektive remix znova přetočený CDčko Podél cest, který tehdy za těch okolností sice vyšlo v Pantonu, ale díky textům tenkrát neprošlo těma textovýma komisema, že jo. Na tom CDčku se podíleli lidi, který mám strašně, na kterých si vážím, Pavel Žák, Pavel Vrba a Eda Bergner. A všechno to záleží na financích, samozřejmě ta práce v podstatě připravená je a teď jde o to, kde to vydat, jak to vydat, za jakých okolností, kdo na to dá peníze a tak dále. Takže budeme se těšit. Zdravím rádio Blaníka pana Petra, viděla jsem vás minulý týden v Lucerně, máte krásné duety s Hankou Zagorovou, nechtěl byste taky nějaký duet s Marií Rotrovou, ptá se Míla. Samozřejmě byla by to pro mě velká čest, pokud vím, tak Maruška jako už jako končí kariéru a dokonce jsem si s ní v Lucerně povídal, říkal jsem, je to škoda, musíš se vrátit. On říkal, ne, zatím o tom nepřemýšlím, ale víte, jak to je, nikdy neříkej nikdy, takže to víte, že by to byla pro mě obrovská čest. Pane Rezek, zdravím vás a chtěla jsem se zeptat, jaký jste měl v poslední době nejkrásnější zážitek, ať už třeba z koncertu s paní Zagorovou nebo s fanoušky. Děkuji za odpověď a přeji vám krásné a klidné vánoční svátky a hodně štěstí, zdraví a pracovních úspěchů do roku 2013, píše Helena. Já děkuji za přání a odpovím trošku jinak asi než čekáte, protože já nejsem schopný vypíchnout nějaký koncert někam do popředí. Nám se, jak už jsem říkal, ta práce strašně daří a já jsem šťastný za každý koncert, který já dokonce, když jedu autem, tak jsem rád, že si ho řídím v noci sám, protože si ten večer celý znova užívám po cestě domů. A jak jsem řekl, že bych měl nějaký speciální zážitek, pochopitelně třeba co se týče té obrovské atmosféry, tak musím teď z té poslední doby jmenovat Lucernu, Pražskou nebo koncert ve Zlíně, v tom jejich velkém divadle, kam se vyjde přes 1000 lidí. A když tam ty lidi jsou a je to také naplněné, tak ta atmosféra je úžasná. Pak musím samozřejmě, a to teď není proto, že sedím tady u vás, ale vystoupení v Plzni, na Lochotíně, a potom na Konopišti, ano. Bylo úžasný. To byla potom zpíváte před lidmi, kde jich je tam 15 000, tak to je zase... Tam jste taky vlastně skákal do davu. Takže já si toho strašně vážím, že to vůbec můžem dělat a že ty lidi to baví a kéž by to vydrželo.
Petr Rezek naším hostem, za chviličku ještě pár vzkazů od vás. Dopoledne na Rádiu Bledník dnešním milým hostem je zpěvák Petr Rezek. Petře, zodpověděli jsme několik dotazů našich posluchačů, teď ještě pár vzkazů, poprosím o stručnou reakci. Tak je tady jeden vzkaz od Iva, píše: Jojo, Péťa Rezek, dle mého názoru nedoceněná živá legenda našeho popu. Bledníček u nás bohužel nenaladím, proto píšu přes Facebook. Petře, přeji k narozeninám jen toho nejlepší, hlavně zdraví a štěstí, jak se vám daří. Já moc krát děkuju a budu se snažit docenit. Chtěla bych panu Rezkovi popřát strašně moc všeho nejlepšího, hlavně moc zdraví k jeho životnímu jubileu. Mám ho velice ráda a moc se těším na koncert v Žebráce. Všichni zdraví Ivana. Ano, ano, přesně vím, že Žebrák bude v lednu. Koncem ledna, 24. Tak a ještě jeden vzkaz. K blížícím se významným narozeninám přeji hodně zdraví, štěstí a pohodu, stále super hlas a sympatický úsměv. Máte krásné koncerty, to píše Blanka z Tábora. Děkuji moc krát. Tak pozvěte nás do Tábora. Petr Rezek byl dnešním milým hostem Českého odpoledne tady u nás na Bledníku. Petře, já jsem moc rád, že jste si udělal čas. Doufám, že jste s námi strávil příjemnou hodinku. Za sebe můžu říct si určitě, že ano. A budeme se na vás těšit zase někde na nějakých dalších příjemných setkáních a koncertech, třeba pro Bledník. Ať vám dopadne toho 15. ledna váš narozeninový koncert. No a ať vám to dobře zpívá a ať vám pokračuje dál příjemné přátelství s Hankou Zagorovou. Ať se vám daří a děkuji. Já vám děkuji, že jste mě pozvali. Vás osobně tady, co jste ve studiu, zvu taky 15. ledna do divadla u hasičů, no a posluchačům přeju krásný Vánoce, zdravý život v novém roce a zachovejte přízeň Rádiu Bledník. Ahoj. Říká Petr Rezek, dnešní host Českého odpoledne.